Děkuji ještě jednou, zdravím všechny zájemce o studium na Vysoké škole ekonomické a dovolte mi, abych vás tady během těch 30 minut, které na to mám, zkusil provést tím nejdůležitějším, co si myslím, že může v této chvíli pro vás být užitečné a zajímavé. Samozřejmě vzhledem k velikosti naší školy a rozmanitosti studijních oborů a programů, jak si nemohu určitě detailně obsáhnout úplně vše, a proto si dovolím vám spíše také někdy dát nějaké tipy a odkazy na to, kde se ty informace můžete dozvědět. Já jsem připravil si pro vás takovou stručnou prezentaci. Možná nejdříve bych chtěl vysvětlit ten název kvalitní vzdělání prezenčně i online, protože to může být pro vás trošičku možná zavádějící, abyste to nebrali tak, že primárně Vysoká škola ekonomická přechází na online studium, jak si ti do budoucna a nadále. Je to myšleno tak, že jsem vám chtěl ukázat, že i v době, která nepřeje tomu prezenčnímu studiu, a myslím si, že mohu říct i za všechny pedagogy, že už se moc těšíme, až se studenti do školy budou moci vrátit. Takže i s touto dobou jsme se dokázali vyrovnat tak, že to, doufám si říct, nepoznamenalo to studium natolik, že by to mělo nějaké, řekl bych, závažné dopady na jeho úroveň či kvalitu našich absolventů, kteří budou školu opouštět i v těch neúplně snadných dobách. Takže pro úvod nebo na objasnění, samozřejmě předpokládáme, že s vámi, pokud se rozhodnete u nás studovat, se budeme skutečně vídat zase ve škole, ale na druhou stranu vás chci ujistit i o tom, že pokud ta doba by byla nepříznivá, tak samozřejmě i to umíme tím dnešním obvyklým způsobem online, kterého možná už také máte i ze svých škol současných trošku dost, ale prostě nic jiného se nedá dělat. Krátce, co je Vysoká škola ekonomická? Vysoká škola ekonomická to je 6 fakult, 25 bakalářských studijních programů, 36 magisterských studijních programů navazujících a 14 doktorských programů. Možná jenom, co z toho plyne pro vás, tak bych chtěl upozornit na to, že každá ta fakulta je trošku odlišná, nabízí trochu něco jiného z hlediska struktury těch programů, ale samozřejmě má možná, se dá říct, i k některým jiným dalším věcem trošku odlišný přístup. Takže doporučuji všem, aby se podívali vždycky důkladně, co ta fakulta nabízí. A samozřejmě ještě možná jedna důležitá věc, ještě se k ní dostanu, že třeba jsou i určité rozdílné podmínky, co se týče přijímacího řízení a některých dalších věcí, tak na to dávejte určitě pozor. Myslím si, že z té nabídky bakalářských programů si určitě vyberete ten váš, který vás bude zajímat. A pokud jste a uvažujete, jako ve většině případů tomu bude, že budete pokračovat v tom magisterském studiu, tak samozřejmě je pro vás obrovskou výhodou to, že na to bakalářské studium tady můžete navázat tím magisterským programem. A jak vidíte, ta paleta je tam ještě širší než v tom bakalářském studiu, což má pro vás tu výhodu, že kdyby se náhodou stalo i to, že prostě ten bakalářský obor zjistíte, že to nebylo úplně ono, no tak po těch 3 letech máte možnost si vybrat program třeba trošku jiný, který už bude více sedět tomu, co chcete jednou v budoucnosti dělat a v čem se chcete vzdělávat. Takže to si myslím, že pro vás je výhoda v tom, že doufám, že si všichni vyberete správně už v tom prvním kroku, ale pokud by ne, tak samozřejmě to můžete potom určitým způsobem upravit právě v tom kroku druhém, až budete přicházet do toho magisterského studia. A je pro vás samozřejmě výhodou v tom, že to bude na jedné škole, takže už budete přecházet do systému a do prostředí, které důvěrně znáte, což je samozřejmě pro vás také určitě výhodou. Vysoká škola ekonomická to je škola, která je moderní nejen, řekl bych, svým obsahem, ale i samozřejmě tím, jak vypadá, my na to dáváme velký důraz, protože tady studenti tráví v této chvíli, to samozřejmě, jak jsem říkal, možné není, ale věřím tomu, že na ten podzim, když budete začínat i vy, tak už to opět bude v těch kolejích ve škole, tak zde tráví studenti poměrně dost času a z tohoto důvodu je velmi důležité, aby to prostředí, ve kterém budete trávit, bylo příjemné. Protože to si myslím, že je také jedním z těch důležitých předpokladů pro to, aby to studium vás bavilo, abyste se a nepřeženu snad do té školy třeba i těšili. Je tam důležitá ještě samozřejmě jedna věc a to je to umístění té školy. To znamená, to hlavní centrum je v Praze na Žižkově, to znamená uprostřed hlavního města, což je obrovská výhoda, nejen třeba z hlediska dopravní dostupnosti, ale většina našich studentů po nějakém
krátkém čase, kdy se seznámí se školou, tak samozřejmě pošilává po nějaké práci brigádě, kterou by při škole dělalo, a samozřejmě v tom umístění v té chvíli uprostřed centra hlavního města vám k tomu dává obrovské předpoklady, protože to je samozřejmě v té chvíli všechno snaží spojovat dohromady. Máme i areál na jižním městě a máme i jednu fakultu v Jindřichově Hradci, takže pokud by někoho nelákalo hlavní město, anebo z důvodu nějaké dostupnosti dopravní je pro něj zajímavější Jindřichův Hradec, tak také doporučuji, podívejte se a budete i vidět z prezentace třeba fakulty v Hradci, že to je krásná škola v krásném prostředí a samozřejmě nabízí také zajímavé studijní programy. Ale jak jsem zdůrazňoval, my jsme nejen, řekl bych, spojení s tou školou a v dnešní době, tak jak je důležité, jsme online. Co to všechno znamená, jako vlastně, jak zdůrazňují to online? My se snažíme samozřejmě o to, aby všechny takové ty klasické úkony pro studenty byly dostupné v online podobě. To znamená od přihlášky ke studiu, která je kompletně online. Dneska zápis do studia je online, ale samozřejmě i vyřizování veškerých studijních záležitostí je také dneska dostupné online, což je pro vás obrovskou výhodou, protože to šetří čas a samozřejmě, tak jak jste možná dneska všichni zvyklí, tak je to i příjemnější způsob, jak takovéto věci vyřizovat. Ale co je asi v této chvíli to nejaktuálnější, tak máme kompletní výuku v této nelehké době také online. A co bych možná zdůraznil, a není to jenom tak, že to říkám já, a asi nečekáte, že bych řekl něco jiného, ale že máme pozitivní ohlasy od našich studentů, že skutečně říkají, že ten přechod na tu online výuku naše škola zvládla, takže dneska mohu skutečně říci, že všechny vlastně předměty, které v tom rozvrhu nabízíme, tak jsou převedeny do té online podoby a je to, řekl bych, se vším všudy. Jo. To znamená, není to žádné šíření, ale prostě výuka u nás probíhá normálně celý týden podle rozvrhu, tak jak byl naplánován pro tu prezenční výuku. Je to důležité, já si myslím, z toho důvodu, že u nás nemáme takové předměty až na některé výjimky, které by úplně nutně vyžadovaly nebo byly, se neobešly bez té kontaktní výuky, což nám dává tu možnost, že vlastně, řekl bych, i v této době tu výuku realizujeme naprosto v kompletní podobě a třeba to má pro studenty ten významný dopad, že kvůli tomu to nemusí prodlužovat své studium, protože tak, jak se to naplánovali, tak se to skutečně dá absolvovat. No a možná jenom přidám trošku, abyste viděli, že to skutečně je všechno, tak teďka přidáváme i tělocvik online, tak aby naši studenti i nezaháleli v době, kdy tedy většinou sedí doma u počítačů, tak i ta tělesná výuka, která se u nás normálně vůči klasickým způsobem, tak teďka od příštího semestru už jsme ji také převedli do online podoby. Já předpokládám, jak jsem říkal, že snad je v dohlednu doba, kdy opět se všichni vrátíme do škol, ale na druhou stranu vás chci ujistit v tom, že pokud by ty podmínky nebyly příznivé, takže jsme připraveni, si myslím, dneska velmi dobře i zvládnout tu výuku v těchto podmínkách. Co vás samozřejmě také určitě možná bude zajímat, tak to je možnost studovat zahraničí. Myslím si, že Vysoká škola ekonomická je jednou z těch škol, která nabízí tu možnost výměnných programů skutečně ve široké paletě. Co bych chtěl zdůraznit, tak je zejména to, že ty partnerské školy, kterých máme dneska kolem 250 skutečně po celém světě, tak jsou ty školy, které patří v těch jednotlivých zemích těm nejlepším. Jinými slovy, dává vám to možnost se skutečně podívat na ten semestr na velmi prestižní ekonomické školy po celém světě, kam možná za normální okolnosti byste se nikdy nepodívali, protože ty poplatky za to studium jsou tam většinou poměrně na řadě těch škol vysoké. Takže to je ta výhoda, protože se dá říci, že dneska asi na řadě škol máte, nebo možná se dá říci většině, tu možnost někam vycestovat. To, co si myslím, že je u nás právě tou výhodou, tak je ta kvalita těch partnerských škol a samozřejmě i ten rozsah. Já mohu dneska říci, že ti z vás, kteří budou chtít vycestovat, tak se jim to samozřejmě určitě podaří, protože tu nabídku máme širokou. Je jisté, že mě ta dnešní doba opět tomu nepřeje, ale mohu vám říci, že i v této nelehké době na příští semestr
máme už asi 200 studentů, kteří budou chtít vycestovat. Jinými slovy, že to funguje i v této době a až zase začnete studovat vy a bude se vás to týkat, tak si myslím, že už to bude zase se vším všudy. Je to určitě dneska cenná zkušenost. My jsme začínali tak, že se dá říct, že ten, kdo měl nějaký semestr zahraničí, tak víceméně měl jakousi konkurenční výhodu. V dnešní době už je to spíše naopak, že ten, kdo ten výjezd nemá, tak má tu konkurenční nevýhodu. Jiným slovy, stává se z toho takový určitý standard, protože je to pro vás cenná zkušenost po různých stránkách, od jazykové, tak to je kulturní, ale samozřejmě máte možnost třeba i zjistit to, co nás vždycky těší, když se studenti vrací, že vlastně říkají, že i na těch výborných školách je to vzhled všem srovnatelné s tím, jak je to na naší škole, to znamená, to je to pro nás to pozitivní hodnocení. Další důležitou věc, kterou bych chtěl zdůraznit, tak je to, že naše škola je velmi těsně propojená s praxí. My to chápeme jako velmi důležitou stránku všech těch studijních programů, protože proč se učíte? Učíte se proto, že byste se chtěli jednou uplatnit dobře v praxi a samozřejmě na toto se vás snažíme co nejlépe připravit. Na druhou stranu vždycky zdůrazňujeme to, že pro dobré uplatnění v praxi je důležité, aby ten absolvent zvládl i tu moderní teorii. Jinými slovy, není to zase tak, abyste si mysleli, že z toho budou tady nějaké, řekl bych, obory, které budou vás připravovat na konkrétní pozici. My vás budeme připravovat proto, abyste se v dnešní praxi prosadili a samozřejmě dosáhli adekvátního ohodnocení a i samozřejmě pracovního místa, které vás bude bavit a samozřejmě uspokojovat. To propojení s praxí samozřejmě je v různých směrech. Já bych chtěl především zdůraznit to, že máme úzké propojení přes naše partnery. Naším generálním partnerem je Česká spořitelna a patří velký dík za to, že už nás dlouhá léta podporuje, což nám samozřejmě umožňuje tu školu skutečně rozvíjet. Stejný dík patří i těm dalším partnerům, které tady vidíte. A je to samozřejmě propojení, které si myslím, že je oboustranně výhodné, protože my na druhou stranu zase těmto našim partnerům dáváme možnost vás tady potom oslovit a nabídnout vám ta zajímavá místa a samozřejmě spolupracovat s vámi třeba i už během toho studia. To propojení samozřejmě je velmi důležité také, že probíhá i ve výuce. Jinými slovy, budete mít možnost tady setkat skutečně se špičkovými odborníky z praxe, kteří vás během toho studia budou seznamovat s tím, jak to vypadá v té aktuální dneska praxi, což vám zase samozřejmě umožní si udělat obrázek o tom, pro co se připravujete, co je pro vás důležité, co je nezbytné, abyste uměli. Je samozřejmě na jednom z prvních výz pro vás určitě to, že když budete chtít studovat, tak si budete chtít vybrat školu, která vás bude i potom dobře připravovat na budoucí zajímavé zaměstnání, atraktivní zaměstnání, dobře placené zaměstnání. Já si myslím, že naši absolventi dlouhodobě patří k těm, kteří v praxi nemají problém to místo najít. Samozřejmě je tam celá řada předpokladů k tomu a výhod, které absolventi mají. Já už jsem třeba zmiňoval i to, že to studium právě tady v Praze vám dává obrovskou možnost si najít tady zajímavé zaměstnání, protože víte, že ta Praha je místem, kde sídlí celá řada i nadnárodních firem. Ale samozřejmě, co je asi to nejdůležitější, tak je to, že už dneska také ty zaměstnavatelé se ptají, jaké máte vzdělání, na jaké úrovni a kde jste ho získali. A tady mohu říci, že to, že budete absolventy naší školy, tak samozřejmě vám dává určitou startovní výhodu, protože přeci jenom budete o různá místa soutěží s dalšími a mohu tvrdit, že když se řekne, že máte ekonomické vzdělání z vysoké školy ekonomické, tak už je to dneska něco, kdy se vás určitě nejen v Česku, ale myslím si, že ani v zahraničí už úplně nebudou ptát, co to je za školu. A to je, řekl bych, ten první předpoklad k tomu, abyste se možná dostali do těch vyšších pater různých výběrových řízení. Pak už to samozřejmě hodně bude na vás, ale myslím si, že ten předpoklad k tomu budete mít velmi dobrý. Toto také vždycky zvažujte, protože ono dneska víc a víc platí, že není jenom důležité mít to vysokoškolské vzdělání, ale je důležité, z jaké školy, na jaké úrovni. No a teď možná k některým těm praktickým věcem, které vás budou určitě také zajímat. První věc, co asi musíte udělat, pokud byste
se rozhodli k nám jít, tak to je podat přihlášku ke studiu. Ten termín je tam do 30. dubna, tak to určitě nezmeškejte. Jak už jsem říkal, tak samozřejmě VŠE je online, ale samozřejmě vše, co se týká přihlášek, je také online. Dneska už prakticky na většině fakult přecházíme na to, že i různé doklady, které nám předáváte, posíláte a my vyžadujeme, tak je vyžadujeme v elektronické podobě, tak skutečně je to způsobem komunikace, který si myslím, že vám bude určitě blízký a bude se vám líbit. Zase, abych tady vysvětloval detaily k přihlášce ke studiu, si myslím, že je zbytečné a není na to prostor. Máte k tomu ke všemu tam instruktáž. Pokud se rozhodnete, doporučuji, abyste se podívali i na ty jednotlivé fakulty vždycky, abyste věděli přesně hlavně, kam se přihlašujete. Takže připomínám 30. dubna letošního roku. Jakým způsobem se můžete na vysokou školu dostat? Znovu opakuji to, že ty podmínky jsou na různých fakultách různé. Je to kombinace většinou třeba průměru studijního ze střední školy, nebo přijímací zkoušky, nebo někde třeba zohledňuje nějaké studentské aktivity typu olympiády. Na některých fakultách se přijímá na zkoušky ze SCIA. Takže skutečně podívejte se na ty podmínky jednotlivých fakult, abyste věděli, co vás čeká, protože tam samozřejmě je pro vás asi důležité, abyste dopředu věděli, jakým způsobem se můžete úspěšně dostat na vysokou školu ekonomickou, protože je tam celá řada třeba možností pro přijetí bez přijímací zkoušky a je to užitečné vědět dopředu. Je tam samozřejmě řada takových možností, jak, mezi kterými si můžete svým způsobem vybrat. Jednou z takových možností je třeba, a doufám, že se nám podaří zase zrealizovat přijímačky na nečisto, což je způsob, který třeba vám dává alternativu i u fakult, které berou primárně na studijní průměr, takže pokud budete vědět, že ten váš studijní průměr z nějakých důvodů, který požadujeme, nebyl ten úplně nejlepší, tak máte tu šanci prostě tady složit přijímačky na nečisto a pokud budete mít takový výborný výsledek, tak vás samozřejmě přijme, nebo ta fakulta přijme tímhletím způsobem. Pokud byste chtěli a budete skládat přijímací zkoušky a chcete se na ně připravit, tak doporučuji třeba zvážit možnost přípravných kurzů, které naše škola pořádá. Pokud se budete chtít dozvědět o naší škole a o jednotlivých fakultách mnohem více, tak doporučuji i Den otevřených dveří VŠE, který my jsme měli 21. prosince, který taky samozřejmě probíhal online, ale který máte kompletně na našich stránkách k dispozici, takže na stránce dod.se.cz najdete celý záznam toho dne otevřených dveří, kde si můžete vybrat vždycky jenom třeba to, co vás zajímá, tak abyste toho nemuseli trávit celý ten dlouhý čas. Máte tam možnost se podívat, jak vypadá naše škola, to určitě doporučuji a dozvědět se řadu důležitých věcí třeba kolem těch přijímacích zkoušek. Takže neváhejte a mrkněte na to, protože to může být pro vás zase také spolehlivým podítkem. Na ten leden připravují fakulty ještě dny otevřených dveří fakult. To bude ještě zase vždycky do většího detailu zaměřeno na jednotlivé fakulty. Tady máte termíny, zase všechno najdete na webové stránce naší školy, kde budete si moci najít tu svoji fakultu a přesně seznámit, co pro vás v rámci toho DOD chystá. Opět bude všechno online, takže si myslím, že není problém, abyste se na to podívali buď přesně v ten čas, ale většina těch fakult tam bude samozřejmě i potom ze záznamu. Opět si myslím, že se tam to můžete dozvědět ty detailní podmínky všeho, co vás zajímá. No a závěrem, než přejdu k vašim případným dotazům, tak bych chtěl zdůraznit to, co my říkáme, že VŠE je krok správným směrem. No a samozřejmě je na vás, jestli ho učiníte, ale mohu vám slíbit, že pokud ho učiníte, tak my se budeme moc všichni snažit, aby skutečně toto heslo platilo a aby i vy jste se s tím nakonec totožili a až to školu tady u nás zvládnete, tak budete toho názoru, že to byl skutečně správný krok, který jste učinili. Já vám držím tomu palce, abyste, když se rozhodnete, byli samozřejmě úspěšní. No a když to všechno vyjde, tak se budu s vámi těšit, doufám, že v září na osobní setkání.
Takže tolik asi to, co jsem vás chtěl seznámit. No a pokud máme nějaké dotazy, tak můžete položit přes chat. Zatím tady asi žádné nevidím. A už teda mobil první dotaz na přípravné kurzy. Ano, na webové stránce naší, kde máte rubriku Zájemci o studium, najdete nejen informace o přijímací zkoušce, ale najdete tam i, jak vypadá přijímací zkouška z hlediska těch jednotlivých částí, a najdete tam i nabídku na ty přípravné kurzy, zejména tedy matematika a angličtina. Kdy budou přijímací zkoušky na nečisto? No, vzhledem k současné situaci trošku čekáme, ale je snaha, abychom je spustili někdy od dubna. Ale bude záležet samozřejmě na tom, jak to bude vypadat. Znamená, pokud ta situace to dovolí, tak bychom to chtěli dělat třeba v nějakých omezených počtech tady přímo prezenčně ve škole, tak jak to většinou bývalo, bylo by to prostě na počítačových učebnách, normálně klasický test, který vyplňujete na počítači, tak jak na většině těch fakult, které dělají přijímací zkoušky, tak dneska probíhá, a pokud by to nešlo, tak samozřejmě také plánujeme a bychom realizovali přijímací zkoušky na čisto online. Dotaz, jaká je smrtnost na FFU? No, smrtnost. Já jsem z fakulty financí a účetnictví. Byl jsem tam 8 let děkanem. Tak vám mohu říci, že ta fakulta samozřejmě z hlediska hodnocení studentů asi patří těm náročnějším. Ale mohu vám garantovat, že to za to samozřejmě stojí. A když někdo tu fakultu nedokončí, tak je to z toho důvodu, že bych řekl, není ochoten pracovat. Ta fakulta není náročná pro ty, kteří tomu chtějí věnovat ten čas a chtějí, řekl bych, se něco skutečně naučit. Takže vůbec se nebojte toho, že by byla nějaká smrtelná. To není. A když budete srovnávat, řekl bych, jste to nazval smrtnost na FFU s jinými fakultami, tak bych řekl, že ty rozdíly nejsou dramaticky velké. Největší počet těch, kteří školu končí, je vždycky v tom prvním ročníku, a tam se nám dlouhodobě potvrzuje, že to je na základě toho prostě nezvládnout ten přechod. Jo. Není to o tom, že byste to nezvládli, vždycky je ten dotaz, jestli když budete z Gimplu a nebo budete z obchodní akademie a tak dále. Tam ten problém základní není. Problém je v tom, že kdo je ochoten prostě se učit a pracovat na sobě. A ten si myslím, že to zvládne, a kdo to ochoten není, tak ať už je odkudkoliv, tak si myslím, že nemá šance, aby školu dokončil. Platí se nějaké školné? Jsme veřejnou vysokou školou, takže školné jako takové se u nás neplatí, ale jak už byl ten dotaz v minulé přednášce, pokud budete studovat déle, než je standardní doba zvýšená o jeden rok, tak v té chvíli platíte poplatek za delší studium. Jinými slovy, když budete studovat režimu, který my máme nastaven tak, že to je 30 kreditů, které potřebujete získat za jeden semestr, tak skončíte bakalářské studium za 3 roky a ještě byste měli jeden rok k dobru, kdybyste mohli dále studovat bez toho, že byste něco platili. Takže si myslím opět, že ti, kteří studují takovým tím normálním způsobem, tak těch se poplatky netýkají, ale pokud si to začnete prodlužovat, protože se vám tady nějakým způsobem líbí, tak v té chvíli už potom za ten čtvrtý a další rok musíte platit. Je to asi 21 tisíc korun za semestr těch prvních 2 případech, pak se to mírně zvyšuje. Kolik hodin týdně můžete čekat? Můžeme čekat. Je možné studovat 2 vysoké školy najednou s rozvrhem VŠE? No, ten rozvrh my vám na první semestr děláme závazný, který zhruba obsahuje ten počet předmětů do těch 30 kreditů. Když vezmete, že takový ten normální kurz má 6 kreditů, tak to obnáší zhruba 5 předmětů za ten týden. Od toho druhého a dalšího semestru si rozvrh každý u nás student dělá sám, to znamená je na vás, jestli v daném semestru chcete studovat více nebo méně, jsou tam určité spodní limity, kolik musíte udělat průměru, ale řekl bych, ty jsou relativně nízké, to znamená, my tam máme nastaveno, že v průměru musíte získat 20 kreditů za semestr, abyste jakoby mohli ve studiu pokračovat, což je úplně, řekl bych, v pohodě.
a dává vám to právě prostor si přizpůsobovat ten rozvrh vaším podmínkám, ať už časovým, tak zrovna jestli panem semestru chcete studovat více či méně. Ve vysoké školy stává se to, doporučuji, pokud byste tohleto chtěli dělat, až když si zkusíte tu jednu a zjistíte, že prostě máte tu kapacitu studovat dvě. Nejhorší jsou ty případy, kdy začne někdo dvě, pak zjistí, že teda je to obtížné, ale stále se o to snaží a výsledkem je to, že nezvládne ani jednu. To je, myslím, že škoda. Takže jakoby máme tady takové případy studentů, že kombinují, ale jak říkám, doporučuji, až budete s tím tady dobře seznámeni, protože dříve by to mohlo být pro vás dost zatěžující. Ono to možná může svádět i v dnešní době, jo, protože si řeknete, no tak online toho můžu studovat více, ale ona, věřím tomu, že ta doba skončí, ale i v té online podobě, ono to během toho semestru může vypadat, ale pak, když se najednou na vás nahrne během krátké doby více zkoušek, tak už to bývá poměrně někdy obtížné. Jaká je konkurence na fakultě mezinárodního obchodu na bakalářském studiu? Jestli myslíte, jaká je konkurence z hlediska toho šanci se tam dostat, tak dneska ta fakulta, bych řekl, že přijímá každého, kdo úspěšně složí přijímací zkoušky. Ten problém na fakultě mezinárodních vztahů může být v tom, že oni jako jediná fakulta mají požadavek, že musíte zvládnout přijímací zkoušku ze dvou jazyků, to znamená jak z angličtiny, tak, nebo většinou je to angličtina, tak plus ještě další druhý jazyk. Což v některých případech právě činí problém, jo, protože tam už máte kombinaci matematika dva jazyky, kde někdo je právě v tom jednom trošku slabší. Takže pokud máte dobré dva jazyky a zvládáte na nějaké normální, dobré úrovni matematiku, tak si myslím, že šance na přijetí na fakultu mezinárodních vztahů je skutečně vysoká. A ještě možná tady na studium zahraničí je vyrazen pouze jeden semestr nebo více, tak my máme takový standard, že může student vycestovat na jeden semestr bakalářském studiu, tam těch studentů zatím nevyjíždělo úplně hodně, protože my jsme s tímto začínali, je to myslím tak 2 roky zpátky, a samozřejmě ten hlavní díl těch výjezdů připadá na to magisterské studium. A tam máme také standardně jaksi jeden semestr. No, jinými slovy, to je ten standard. Pokud si to někdo nad tento standard chce rozšířit, tak to už většinou potom bývá, že to je, řekl bych, takový ten rámec navíc, kdy už může samozřejmě tím, že si sám najde nějakou školu, na kterou se dohodne, že může vycestovat na další semestr. Samozřejmě pokud je škola dobrá a studuje to, co má, tak samozřejmě není problém i uznat ty předměty z těch dalších semestrů, které by eventuálně strávil v zahraničí. Ale jak říkám, standard semestr, ale nebráníme tomu, že to může být i více. Pane prorektore, děkuji vám za představení VŠE v Praze i za odpovědi na otázky a přeji vám krásný den. Nashledanou. Já děkuji za pozvání a samozřejmě ještě jednou přeju všem uchazečům, tak aby se jim dařilo, hlavně ve zdraví, všechno zvládli a těším se na viděnou. A děkuji i za možnost prezentovat. Nashledanou.